Jednou z etap v životě vinařském je po náročné práci ve vinici a zpracování ve sklepech výroba prvního mladého vína. Už 20 let tak pod značkou Svatomartinské můžeme ochutnat, cože se letos urodilo. Ve Velkých Pavlovicích na svatého Martina otevírají sklepy a zvou všechny zájemce k první ochutnávce. Jedná se o akci, kterou už 10 nebo jestli 11 let už nazýváme naprosto stejně, Svatomartinské otevřené sklepy. Začali jsme v roce 2006, tehdy se 400 návštěvníků a dnes teda už teda se to přehloupilo hrubě přes 1000 platících návštěvníků. Kolik je dnes otevřených sklepů? To je další rekord, 21. Nás ve spolku je 17, ve vinařském spolku Víno z Velkých Pavlovic členů a plus další vinařské firmy, které nejsou ve spolku, tak se připojují k nám. Jsou tady mladá vína, je tady spousta vinařů, která už ty mladá vína mají v láhvi a ať už pod značkou Svatomartinské nebo jakékoliv jinou značkou je tady nabízí. Pak je tady taková zajímavost, meruňkové víno, vyrobené v roce 2015. Nazvali jsme ho Marhulové, protože v Pavlovicích jsme neřekli meruňce nikdy jinak než marhule. Za těch, teď řeknu, 15 let, ta kultura poznávání vína, pití vína se takovým způsobem zvedla, že dnes opravdu mají zelenou ti, kteří vyrábí kvalitní vína a mají co nabídnout. Pokud vyrobíte víno, který je dobrý, tak jsou přesvědčený, že takový víno má svého kupce. Dobrých mladých vín bylo k ochutnání ve Velkých Pavlovicích hodně. Návštěvníci se nejdříve zaregistrovali v místní sokolovně a postupně se přesouvali od jednoho vinaře k druhému. Trasa otevřených sklepů vedla přes celé město. Jste vlastně jakoby v rodinném dědictví, tenhle sklep, jakoby stavba samotná tady toho presuzu je z roku 1809 vystavěná a dědí se vlastně v pokolení v rodině a ta samotná šíje vlastně a samotný sklep dole, tak ten je vlastně ještě o 150 let starší podle záznamu, který jsme našli. Co tady dnes nabízíte? Samozřejmě nabízíme mladá vína ročníku 2015, máme tady svatomartinskou Miller Thurgau, pak tady máme veltlínské zelené a rosé zahrady nazvané, což je kivéčko s André svatovavřineckého a modrého Portugalu. A pak všechny ostatní vína ročníků starších 2014, 13 a 12. Nacházíme se v krásných reprezentativních prostorách pro obec Velké Pavlovice, ale i pro blízké okolí, což jsou pro nás Modré hory. Nyní se nacházíme v kompletně nově vybudovaných prostorech z roku 2012. Máme i historický sklep z poloviny 18. století právě z doby toho Františka Lotrinského, kde nyní připravujeme expozici salonu vín Modrý hor nebo stálou takovou galerii výstavní. Dnes máme v nabídce Muškát Moravský, Miller Thurgau a samozřejmě Modrý Portugal a svatovavřinecké deklarované jako i svatomartinské víno. Během dopoledne se počet návštěvníků vyšplhal ke 1200. Koštující postupně zaplnili všechny otevřené sklepní prostory. Dneska jsem si nachystal dvě mladé vína, je to speciální kivé, protože dcera slavila 10 let, tak jsem mi udělal kivečko Klárka, potom mám ještě rosečko ze Zweigeltrebe, no a potom jsou samozřejmě starší vína, takže ročníku 2014, mám tam ještě i nějaké 13, tak naši klasickou odrůdovou skladbu Veltlín, Rulanda, Neiburg, Vlašák a tak dále a tak dále. V naší rodině se vinařilo od jak živa. Vidíte tady dědu, vidíte tady otca. Já teda jsem dalším pokračovatelem z té velké rodiny zborovských lidí. K nám začínají hodně jezdit, aby poznali přímo vinaře a aby se s ním skonzultovali, jaký má názor na to, řekli jim historii toho daného vzorku, něco jim o tom povykládal, takže dnešní konzument je hrozně vděčný, protože když sem dojede a my mu ukážeme, jak to vyrábíme, kde to vyrábíme, jaké máme vína, tak jsou za to ti lidé hodně, hodně vděční. U nás to děláme tři, kteří děláme od nevidím do nevidím, takže to máme od rána do rána. A všichni tři se podílíme jak na těch vinohradech, tak na té výrobě. A u výroby u nás platí to, že
Samozřejmě ty vína musíme chutnat, jednak se musíme všichni tři, protože na tom vinařství vlastně fungují já, manžel a dcera, takže všichni tři se musíme sejít, když vína chutnáme a vždycky ti dva, kteří se sejdou v tom názoru, tak mají pravdu. Z těch našich vinohradů je to vlastně z vinice až do sklenice. Svatomartinské sklepy já osobně považuji za svátek mladých vín. A vzhledem k tomu, že ani staré vína už nemáme, tak jsme se silně zaměřili na mladé vína. A já osobně teda mám mladé vína, bujaré, svěží, ještě nehotový rád. Jsou to vína určené k vypití, řekněme, do Vánoc. Vinaří rodinné, založil jsem to teda já s manželkou a pokračuje v tom syn. A je to o mladých vínkách, proto na zdravíčko, je po Martinem, už se můžeme ťuknout. Jste tady o to, abyste to ochutnali. Tož na zdravíčko. Kdo si chtěl na chvíli vydechnout a udělat tak pauzu v celodenním ochutnávání, mohl navštívit zdejší ekocentrum Trkmanka, kde byl také připraven program k oslavě svatého Martina. Ten sem dokonce na bílém koni zavítal. Dnes probíhá v ekocentru Trkmanka ve Velkých Pavlovicích už druhý ročník svatomartinského jarmarku. My, protože podporujeme tradice a rozvoj tradic v našem regionu, tak jsme se rozhodli toto podporovat a pozvali jsme nositele tradic, jako jsou třeba paní Skrežinová se svými výrobky nebo paní Buřilová, košíkáři, ruční výroba, vařeček a další. Máme veliký štěstí, že nám ještě trošku zůstalo tady v místě. Tož já vám každému kousek té vyčuřené výlerky ukrojím. Divadelní představení pro nás připravil divadelní soubor Kadet ze Staroviče. Jmenoval se Když přijel svatý Martin na bílém koli a bylo to hlavně pro osvětu svatého Martina. Kdo přijel druhou sobotu v listopadu do Velkých Pavlovic, rozhodně se nenudil. Kromě příjemných zážitků si mohl odvést láhev mladého vína nebo třeba vonavý staročeský perník.